Již od dob starověkých civilizací bylo zlato symbolem bohatství a moci. Ve 21. století už nemusíte být dávným vladařem a díky spoření s českou mincovnou může kousek toho žlutého štěstí doma vlastnit každý. Naše zlato není jen zhluk jedniček a nul nebo virtuální měna. Nabízíme reálný produkt, na který si můžete sáhnout. Na rozdíl od běžných peněz odolává vlivu inflace a v průběhu času tak na pomyslných miskách vah začne převažovat nad penězi, které časem naopak svou hodnotu ztrácejí. Zlato si libuje v dobách krize, krachů a válek, kdy jeho hodnota oproti náladě ve společnosti roste. U nás spoříte po menších částkách pravidelně každý měsíc, abyste si mohli na jeho konci domů odnést mince nebo cihly z ryzího zlata. Ty můžete předat svým dětem, vnoučatům nebo třeba poznat daleké krajiny. Svůj zlatý poklad si můžete bezpečně uchovat v našem trezoru a kdykoliv se s ním přijít pomazlit. Můžete si ho také odnést domů, schovat si ho třeba pod matraci a užívat si zlatý spánek. Vaše naspořené zlato vám také můžeme nechat posílat diskrétně poštou až k vám domů. Ke svému zlatému spoření máte neomezený přístup z domova a můžete tak online 24 hodin denně kontrolovat, jak se vám vaše zlatá kupička navyšuje. Na trhu působíme již více než čtvrt století a po celou dobu jsme spolehlivým partnerem České národní banky, pro kterou razíme mince, které máme všichni v peněžence. Stejnou úroveň zabezpečení a služeb jako Centrální bance České republiky nabízíme i všem našim klientům. Více o zlatém spoření České mincovny se dozvíte na našich prodejnách v Praze, Brně a Jablonci nad Nisou nebo online na www.českamincovna.cz/zlaté-spoření. A spořit můžete také do stříbra.